Podíval za mým Jirka, já jsem taky ajde dneska. A je se zápas Česká Kubice Poběžovice a dnes vám půjdu natočit video. A je se v Krenčích. A minule jsme viděli, že Česká Kubice porazila Tlumačov, byli jsme minulé zápase naposledy. Ale jdeme na to. Pěkná Marlo, jak je to? Dáme, pořádně. Ale vem si mikinu, ať nenastydneš. Není ti teplo? Měl to to. To stejš pro oborkem, jestli ne. Tak. Číslo sedmička. Má míč. Teď. Teď bude mít míč. Ale teď pokračujeme. Pojď. Skočí tam to do? Co? Skočí tam pro míč? Já nevím. Kam? Skočí tam pro míč, za bránu. Tamhle tím místkou hodně, ale tamhle tím velkým hodem, za bránu je. To je, jdeme k Kubice. Až on, venca. Dobře, výborně. Výborně, venco, výborně. Palice! Výborně mi. Jsou tam lup. Vy to na zem. Levou stranu tady. No, krásně, pohoď dobře, půjdu tam. Rychlej zane. Dobrý stavu. Dane.
Teď je to jedna nová pokupce. Co chytá, tak ten nechytal 20 let fotbal, ty ve. Pojď, chlapi, nepovolíme, jo? Jednoduše zále, pojďte. Pojď, nalez! Nalezte už. Nový, pojď, nový, ve. Ona udržela to jenom kladivo. Tak? To vidíš. Ty nemáš ani ponětí o tom, co je možné. A tak to úplně to se udělá. Tak, ona zničila. Ozbu.
Jdi sám. Já jsem se vás pátky dokázal zájemný.